Dyrektorze w Rzeńskim. Někoho najdi, je po tobě Ilko. Tak. No, už se to zlepšilo, no. Ale myslím, že jsme byli první náhodou, ne? Byli jsme málem první náhodou. Ale jako Kobrovi to chytá nádherně teda. Ale to teda ne, ne. Jo. Končí nějaký stroje. A jedna.
se mohla dát baterku. Mě lidi. Hele, to je ten opílej Vladě. Kolárum. Kamile. To je hořlavý, jo. Mám na řek jako jednu věc. On má takový tak, on vrtuje, že to stačí uchladit. Ale, Vykovičko, pojďte mě, Mláčku. No, no. A ještě mě bolí, no, bolí na servu. Potřeba baterky. Těším se z té stoličky, těším. Přistání dobře. Majíčka.